Radní Terone. Opět nepostradatelný, že? Králi, královno, pouze jsem bavil hosta. No ovšem. Bůh král srdce zžádá jen toto prostý dar. Prst a vodu. Jasný důkaz toho, že Sparta se podrobila jeho vůli. Xerxovi. Podrobila? Zvažuj svá slova obezřetně, Leonide. Ty jsi blázen! Prst a vodu! Dole jich najdeš jistě dostatek. Nikdo! Peršan ani řek, nikdo nevyhrožuje poslu! Přinesl si koruny i hlavy poražených králů až k branám mého města. Urazil si moji královnu. Svá slova jsem volil obezřetně, Peršané. Možná, že si měl udělat totéž. Toto je Sparta!